Na koleji číslo 1 u Štrambenského nástupiště. Nastupujte do osobního vlaku číslo 23119 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Štramberk odjezdem v 15 hodin 9 minut. Na koleji číslo 1 u Štramberského nástupiště. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 23119 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Štramberk s odjezdem v 15 hodin 9 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 13130 linky F6 do Pražské České dráhy do stanice Valašské Meziříčí odjezdem ve 14 hodin 57 minut na koleji číslo 1 vlevo od staniční budovy. Prosím pozor, osobní vlak číslo 13131 do stanice Friedland nad Ostravicí přijíždí na koleji číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 13134 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Valašské Meziříčí s odjezdem v 15 hodin 59 minut přijede na kolej číslo 1 vlevo od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 13135 linky F6 do Pražské České dráhy do stanice Friedland nad Ostravicí s odjezdem 15 hodin 58 minut přijede na koleji číslo 2 pravo od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Přestupujte do osobního vlaku číslo 13134 linky S6 do Pražské České dráhy do stanice Valašské Meziříčí s odjezdem v 15 hodin 59 minut na koleji číslo 1 vlevo od staniční budovy. Přestupujte do osobního vlaku číslo 13135 linky S6 do Pražské České dráhy do stanice Friedland nad Ostravicí s odjezdem v 15 hodin 58 minut na koleji číslo 2 pravo od staniční budovy.